Ahoj, dneska si uděláme nadívanou vepřovou kotletu. Pojďme na to, ideální minutka, když nevíte co. Vememe si vepřovou kotletu, uřízneme silnější plátek, rozřízneme, vytvoříme kapsu, jen takhle hůdce naklepeme, ať se nám tam něco vejde, osolíme, opepříme, já dovnitř dávám cibuli, pikantní klobásu a kysané zelí. Tak, napichujeme, zatáhneme, můžeme ještě sklepnout, pokud si nejsme jistí. Já to obaluju v takovým speciálním vyuzeném špeku, ale můžeme třeba v anglický slanince, to máme křupavý. Opečeme na pánvi, nebo já konkrétně na grilu, z každé strany nějaký 3 minutky. A vhodíme do trouby na 180 a teď podle velikosti nějakých 10-15 minut, záleží jak to máte vysoký. Máme upečený a to je vše. Můžeme podávat třeba se šťoukanými bramborama, s omáčkou demiglas a nebo jak to máte rádi vy. Dobrou chuť!